Vážení diváci, dobrý den. Vítám vás u dalšího videa. Dneska se jedeme podívat na sever. Dnešním cílem je spíš projížďka než nějaká památka. Ale i tak jsem nějakou památku vybral a jedeme se na ní podívat. Vybral jsem kamenný most a zbytky mlýna na Kokořínsku, kousek od České Lípy. Pomocí nějakého vyhledávání na internetu, takže nevím moc, do čeho jdeme. Ale cesta by to měla být pěkná. Je sobota 20 stupňů, takže koukněte na to. Obloha modrá. Počasí přívětivé. Teď se musíme vymotat z Prahy. Tak já se o to pokusím a až budem venku, tak vám k tomu ještě něco řeknu. Koukám, že se tady něco stalo. Týpek na motorce. Nevypadá, že by to položil. Ale člověk nikdy neví, tak snad je v pohodě. Já jsem ty policajty viděl v dálce, že sem jedou. No je to jedna z věcí, o kterých jsem chtěl mluvit. A to je, že dneska je vlastně 30. března a je fakt teplo. To znamená, spousta lidí dneska vyjede poprvé na motorce po zimě. A to sebou nese nějaký nebezpečí samozřejmě. Jedno z nich je, že ta motorka nemusí být připravená na sezónu. Nebo je třeba připravená, ale není zaježděná. Jsou tam nový brzdy, ale ještě nejsou úplně vyzkoušený. Chvíli to trvá, než si zacvaknou a brzdějí pořádně. A další věc je, že samozřejmě ani motorkář není úplně vyježděnej po té zimě. No, ty reflexy nejsou tak rychlý, zase se trošku seznamuje s tou motorkou, když toho spolu najeli spoustu. Takže chvíli to trvá, no, a člověk musí být opatrnej. Tím nechci říct, že tam kolegovi se něco stalo, že to třeba položil, nevíme, co se stalo. Ale rozhodně tady v tom období, kdy začnou být tyhle prodloužený víkendy a zároveň hezky, tak vyjíždí mnohem víc motorkářů. Navíc řidiči aut na ně nejsou zvyklí, protože přes zimu jich jezdí minimum. Takže se pak chovají nepředvídatelně. Chvíli to trvá, než si to sedne do toho května a pak už je to zase dobrý. Ale zrovna okolo těch Velikonoc je toho fakt hodně, těch nehod. No, my za chvíli dojedeme do Mělníka, tak až to nebude kolem tolik foukat, tak vám řeknu víc. No a koukněte, první taková zajímavá věc, je tady elektrárna Mělník. Čau. To je elektrárna, kterou postavili možná už v 60. letech komouši na spalování hnědého uhlí, který se těžilo nedaleko, vlastně ta severozápadní uhelná pánev je odsud kousek, to se nakládalo do vlaku nebo na lodě, nebo nevím jak, ale dostávalo se to sem a tady to zamořovalo celý okolí. Podle mě ještě v provozu, ale nejsem si tím jistý. Každopádně oni to pak odsyřovali. Takže už to nějakých pár let tady to okolí nezamořuje, aspoň ne tolik. Já jsem si o tom nedávno četl, byl nějaký článek na internetu, tak samozřejmě proč si o tom něco nepřečíst. A co mi přišlo zajímavé je, že
vedlejší produkt tady toho pálení, nebo vedlejší produkt tady toho čištění toho vzduchu, potom pálení uhlí, se používá jako surovina pro sádrokarton. Takže hnedka vedle té továrny je nějaká továrna na sádrokarton a tam se dělají ty desky, které se pak používají jako příčky, zdivo a tak dále. To mi přišlo fakt zajímavý, tak jsem si řekl, že se o to s váma podělím. Nicméně tady teďka, když bychom jeli rovně, tak bychom jeli na tu Dubou, na Českou Lípu, tady to možná vidíte, ale my pojedeme doleva, na Litoměřice, Štětí a tak dále. Takže si uděláme takovej okruh dneska. Koukám, nejsme jediný, koho to napadlo. Tady by motorkářů mělo být to poznání míň, protože všichni právě jedou na tu Dubou. Ale i tak bychom nějaký potkat mohli. Tak, jsme ve Štětí. A teda, jestli jsem na něco zapomněl na téhle cestě, tak to jsou tady ty semafory, které přepínají na červenou, když člověk jede nad 50. Tady ten, nevím, jestli je to zrovna on, ale jeden už jsem projel. A další budou. To je docela chytrý, no, že člověk jede nad 50 a ono ho to donutí zastavit, anebo kromě vysoké rychlosti ještě dostane pokutu na červenou, což je teďka docela mastný. Navíc beru zpět svoje slova, že tady nebude moc motorkářů. Je tady motorkářů jak nasráno. Takže všichni vyjeli dneska, což je super. Tam byly fízlové, tak jsem přibrzdil. Doufám, že mě nevemou. Asi všim pozdě. A nejel jsem nějak výrazně rychle. Myslím, že kolem 60, tak snad dobrý. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Dobrý, nevyjeli. Se celá motorka zhoupla, jak jsem zatáhl za tu brzdu, tak to museli vidět a zasmát se. Že mě trošku vystrašili. Teďka jedem 60, no. Tady na té rovince silnice široká na 3 kamiony. Tak to mi snad odpustěj. To je nějaký zpracování dřeva, podle mě, to napravo, protože vy to necítíte, ale já ano. A cítím tady dřevo. Tak, my jsme teďka na vesnici, která se jmenuje Vrutice. Koukněte na to. Mají to tady docela pěkný. A
Já tady ještě chvíli budu pojíždět a ozvu se, až se budu blížit tomu mostu. Případně s nějakým dalším updatem, kdybych se na to třeba vykašlal kvůli dešti. Ale zatím to... tady ta vynáší teda. Jsem musel jít na brzdu do zatáčky. Ale zatím to teda vypadá, že neprší, i když teďka, jak se podíváte do dálky, jo, schválně vyjedu odsud a uvidíte to. Tak koukněte na to. Jo, takhle zamlžený to je, když v dálce prší. Tamhle ten obzor té hory, nebo toho kopce před náma, není skoro ani vidět, jo, to vypadá jako hustý déšť. Až tam přijedem, jestli tam jedem, tak tam bude úplně sucho. Tak já fakt nevím. No nic, ozvu se u Kamenného mostu. Vážení diváci, fiasko. Já jsem teďka dojel co nejblíž, co šlo k tomu rybníku, kde je ten Kamenný most. A teda za prvý je tam zákaz vjezdu, docela daleko od toho rybníka. Za druhý tam bylo fakt hodně aut. A za třetí tam dokonce byli i policajti, kteří dávali najevo, že další auta už tam pouštět nebudou. Takže Kamenný most dneska nebude. Je mi to líto. Co ale bude, tak to teda doufám. Tak já jsem tady, když jsem sem jel, tak jsem viděl nějakou zříceninu hradu. Tak jsem si teďka na mapě našel, že je to Ronov. A tak teoreticky bych se mohl dostat někde blíž a zkusit udělat pár záběrů z drona. Je to tamhle ten kopec nalevo, podle mě. Co teďka uvidíte, ten špičatej. Tak tam je ten hrad. Zároveň teda na přestávce, co jsem si dělal, tak mi to fakt nedalo. A podíval jsem se, jak je to teda s tím deštěm. Nebo jestli je to prach, nebo co, koukněte, teďka svítí sluníčko, ale všechno je tak jako pod takovým hnusným opadem. No a normálně je to písek ze Sahary. Přilítl nám sem africký písek, který tady takhle všechno položil, lítá tady vzduchem. A to je to, co mě zmátlo, co na dálku vypadá jako déšť, ale přitom to déšť není. Takže jsem rád, že jsem nezastavoval, neoblíkal se do nepromokavého oblečení, protože to by bylo zbytečný, ještě bych se upek. Všechno má takovej zajímavý nádech. Fakt to vypadá víc jako prach, než jako písek. Není to tak do oranžová, nevím, jak to bude vypadat na té kameře, ale rozhodně bych to teda neuhodl. A tamhle nalevo je ten kopec, určitě se dá zajet nějak blíž. S pomalem, jak tady jezdí ty policajti. Když jsme ve Stvolínkách, prostě někde zahnu doleva a pojedu co nejblíž tomu hradu to půjde. Tady třeba by to šlo doleva. Tady by to šlo doleva. To je parkoviště. Já se kouknu na mapu a uvidíme, třeba se dostaneme ještě blíž. Když ne, tak z parkoviště se mi úplně vzlítat nechce, ale něco vymyslím. Tak zajel jsem tady po polní cestě někam. Blíž už se mi úplně nechce, protože nejsem si jistý, jestli je to veřejná cesta. Ale zkusím odsud nějaký záběry pořídit. Nevím, jestli dron doletí až přesně k tomu hradu. To je tamhle ten kopec. Já tam vidím i tu siluetu té budovy, ale někam snad dolítne. Tak uvidíme. Držte mi palce. Záběry uvidíte hned.
No tak jste to viděli. K tomu hradu to nedolítlo ani náhodou. Asi je to dál, než jsem čekal. Snažil jsem se, ale pak mi to hlásilo slabý signál. Nechtělo se mi úplně po té polňačce jet, protože tam chodili normálně lidi. A nevím, jestli se tady může jet nebo ne, ale i tak snažil jsem se aspoň trošku si s tím zalítat, abych se něco naučil. Takže nějaký záběry jsem vám tam dal. Teďka, jak slunce pomalu začíná zapadat, tak je to fakt super, že ty barvy jsou pěkný. Snažil jsem se lítat okolo toho elektrického stožáru. To jste asi viděli. Balíky slámy teda taky mi nejenom přišly strašně zajímavý. Ať z toho výletu aspoň něco mám. Nalítal jsem 2 baterky. Jedna má výdrž 20 minut. Nechtěl jsem to úplně pokoušet, protože jsou teďka právě nějak repasovaný, tak kdyby náhodou selhaly. Ale tak půl hodinky myslím, že jsem tomu dal. Nebudu vás nudit celou půl hodinu těch záběrů, ale pár jich tam určitě dám. Každopádně my teďka, až se dostaneme na nějakou normální silnici, tady ty kola opuštěný. Až se dostaneme tamhle na tu silnici, už tam jsme, tak pojedeme směr zahrádky a pak na jih zpátky do Prahy právě přes Dubou. No tak jo, takže jsme v té Dubé. Odsud začíná ta klikatá silnice, vlastně myslím, že do Liběšic se jmenuje ta vesnice, kousek od Mělníka. Tady, jak je ten koloniál nalevo, tak tady vždycky stojí policajti a měřejí směrem na Prahu. Tady takhle, jak teďka jedem, tak to mají krásně jak na dlani a chytají lidi, co nejedou 50. Pořád tady někde můžou být zašitý, takže člověk musí být opatrný. A jet podle předpisů. Já vám to tady asi pustím zrychleně. Jedem takhle proti sluníčku, což je docela nepříjemný, protože mám hmyz na helmě, ale asi vám to nebudu komentovat celý. Prostě pustím tam nějakou hudbu, zrychlím to trošku, no užijte si to.
No a tady to končí. Jsme v Želízech. Aspoň myslím, že to tady končí. Sami jste viděli, provoz byl docela velký. Mně se to nechtělo úplně prasit, takže jsem jel tak na pohodu. Já sice říkám, že ta cesta je profláklá, ale sám jsem jel tak 2x, 3x na motorce. Takže ji tolik neznám. Abych si tam dovolil nějaký pokládačky a ani to nemá cenu. Člověk chce dojet živej. Za stolek si nevěřím. Mezitím nám teda krásně zapadá slunce. Teď teda je vidět, že ten písek ve vzduchu fakt je. Všechno má takový oranžový nádech. A... Oh. To teda vypadalo všelijak. Myslel jsem, že mi tam vlítne. Čau. No, kdybych měl zhodnotit dnešní výlet, tak teda nedojeli jsme do destinace, kam jsme chtěli. Nepřál nám osud a policajti. Pak jsme teda nedojeli ani do náhradní destinace. A chvíli jsem si zalítal dronem na louce. A to zní mnohem hůř, než vlastně si myslím, že to bylo. Mně se to fakt dneska líbilo. Byla to skvělá projížďka. Naučil jsem se zase něco málo s tím dronem. Jo? Tam, jak jsem se točil kolem toho sloupu vysokého napětí, tak si představte, že to byl ten hrad. A točil jsem se vlastně úplně stejně. Jako kdyby to byl ten hrad. Takže prostě se ho tam představte a všechno je dobrý. No každopádně, pokud byste někdo z vás měli nějaký nápad na to, kam vyrazit příště, ať už bych jel sám nebo s kolegama, tak napište do komentářů. A fakt, že jo, vidíte, že mě stačí ke štěstí málo. Jo, dojel jsem k nějaký louce a lítal jsem dronem, jsem z toho nadšenej. Takže se nebojte, rozhodně všechno zvážím a možná se tam i vydám. Tak nás čeká ještě kousek do Mělníku a pak do Prahy. A to už jste vlastně viděli v sestřihu cestou sem, tak já vás tím nebudu úplně obtěžovat. Takže se s váma rozloučím. Díky všem, co to dokoukali až sem. Napište mi, kam bych měl vyrazit příště a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.